Dobrý večer. Nejprve ale to nejdůležitější, srážky, které přinese zítřejší odpoledne. Podle modelu Aladin by mělo spadnout na jihu a východě do středy za 24 hodin až 50 mm. Německý regionální model je ale výrazně jiný. Ukazuje úhrny sotva poloviční, tedy maximálně kolem 20 mm za 24 hodin. Meteorologům a hydrologům tedy nezbývá, než počkat na další termín výpočtu a podle toho pak buď vydat, anebo nevydat upozornění. Dnešní ráno začínalo na mnoha místech i mlhami. Obloha přes den byla ale hodně pestrá a proměnlivá. Duhu na Liberecku pak vyfotila Zdena Rysová. V řekách je vody tak nějak akorát a zdá se podle vašich fotek, že nějakých 30 až 50 mm se do nich bez problémů vejde. Za malý okamžik už uvidíte to, kde se dnes vyskytovaly nejintenzivnější srážky. Sledujte především pod Krkonoší. Tam spadlo podle těch stávajících odhadů během 3 hodin okolo 30 mm. A další srážky se přesouvají ze severozápadu dále směrem na severovýchod. Na snímcích z Meteosatu asi nejimpozantnější bouřková oblačnost, která se nachází nad východní Evropou. Pro nás ale bude důležité to, co se bude odehrávat v alpské oblasti. Tam se blíží další frontální rozhraní a to by nám už v průběhu zítřejšího dne od jihu jihovýchodu mělo přinášet zmiňované vydatné srážky. Takhle to vidí detailní numerický model. Vidíte, že více by pršet mělo na jihu a také jihovýchodě. Ty úhrny budeme ale samozřejmě ještě upřesňovat. Bio pro zítřek jednička, jen mírná zátěž. No a tady už je vidět, že v noci klesnou teploty na 13 až 9 stupňů Celsia, budou se ještě vyskytovat srážky, pozvolna budou ustávat a mohou se objevit i mlhy. V úterý čekejme převládající polojasno oblačno od jihu jihovýchodu, ale postupně až zataženo i s trvalejším deštěm. Teploty 19 až 23 stupňů. Ve středu zataženo s deštěm někde i trvalejším a teploty 15 až 19 stupňů. Chladný bude ještě čtvrtek. Od pátku se začne oteplovat a o víkendu už zmiňovaných 25 až 29 stupňů. Tolik počasí, teď už události.